Všem zdravím a vítám vás v Siderickém kompasu na měsíc únor. Tady je Radíš. Já vás vítám na kanálu Všechny barvy života Radíše Prana Paty. A možná ti, co se dívají pravidelně, řekli, tak víme, co nás čeká. Ale ani já do poslední chvíle jsem nevěděl, co tady dneska budu dělat. A před malou chvíli mi to vlastně teprve tak nějak přišlo. Chodilo mi využít channelingu. Ovšem, s kým, nebo s čím tu channelovat, to se mi teprve ještě ozřejmí, až vždycky zasednu ke konkrétnímu znamení. A je možné, že channelingu použiju i karty, aby mě trochu nasměřovali a vedli, ale nechám tomu volný průběh. A než se pustím do nějakého povídání a věštění nebo chcete-li přinášení vzkazů a poselství, tak mi dovolte poděkovat za vaši přízeň v minulém roce. Neměl jsem v konci roku moc energie a síly, abych se na to naladil a byl jsem rád, že mi začala dovolená, tak proto to zmiňuji teď. Chtěl jsem, abyste věděli, že mi na vás záleží a že vás mám rád a byť si může kdo chce, co chce říkat, že se neznáme a podobně. A já myslím, že je to o schopnosti mít rád prostě lidi takový, jaký jsou. A zas tak unikátní nejsme. A skládáme se z různých povahových vlastností a frustrací a strachu a úzkosti a obav. A jsme takový balíčky, různě namíchaný, ale víceméně pořád stejný. A z tohoto úhlu pohledu si myslím, že v klidu můžu říct, že vás mám rád. Protože když mám rád svoje vlastní strachy a svoje vlastní úzkosti, tak bych z toho vylučoval a úzkosti a strachy někoho jiného. Když jsem se ladil na to, co řekněme, bych popřál všem do toho roku 2020, tak je to právě taková určitá schopnost jedním okem se dívat do podsvětí, kde nevládne logika, kde převládá naše nevědomá část, a schopností druhým okem se dívat do toho šíleného světa, který je kolem nás. A přál bych, abyste dokázali z toho, řekněme, podsvětí své duše vytáhnout ne vždy logické, ale opodstatněné důvody, proč být šťastný tady a teď. A proč zvolit klid na místo strachu, lásku na místo strachu. A přál bych si, abyste v tom roce 2020 dokázali najít takovou vnitřní sílu až zarputilost v tom hledat svoji vnitřní pravdu bez toho, aniž byste ji museli proklamovat navenek a abyste se podle té pravdy zařídili. Aby vaše vnitřní pravda byla tou pravdou, kterou žijete. Tou, která vámi prosakuje, ne kterou je nutné hlásat a druhé k ní přesvědčovat. Chodilo mi, že bych si moc přál, aby každý z vás, a já mám za to, že to říct klidně můžu, každý z vás žil pravdu svého srdce. To se přeju moc. Byť to může znamenat i to, že se naše cesty rozdělí v tom nadcházejícím roce, a nebo naopak, že nás to víc semkne.
pravda je vždycky určitým způsobem radikální, ale pokud tu pravdu pustíme uvnitř sebe, tak není potřeba bojovat s tím vnějším světem. A já cítím, že jestli je něco pro ten nadcházející rok důležité, tak je to schopnost určité sebereflexe. Je to schopnost pozorovat sám sebe v čase skrz své sny, skrz své umělecké počiny, skrz své zápisky v deníku, skrz pohled do zrcadla. Máme tu schopnost všichni. Jen nám někdy brání právě ty strachy. A jakmile začnete mít pocit, že vás ty strachy ženou, že vás motivují a k tomu dělat něco, říkat něco, tak se zastavte. Zastavte se, byť to ve vás vyvolá zmatek, úzkost, obavu a dovolte si pocítit svou nejistotu, kterou zažíváte. Ten prchavý moment, když zachytíte a uzříte, tak se zbortí zdi kolem vás. No a docela je dost pravděpodobné, že si popláčete. Že ty zdi, které popadají, se budou z určitého úhlu pohledu zdát jako velmi, velmi důležité. Ale pak se objeví něco jako vůně. Vůně vaší lásky, vůně vašeho možná okoralého, ale pravdivého srdce. Někde nad ní je zrníčko pravdy, kterou když budete svým pohledem, svou pozorností, svou péči, svou láskou opečovávat, tak se vám v životě uleví, nehledě na to, jaké vaše podmínky jsou. Já neříkám, že se změní vaše vnější podmínky. Na to možná někdo z vás stojí na počátku své duchovní cesty. A nehledě na to, jak daleko stojíme na té duchovní cestě, platí pro nás všechny stejné kosmické zákony. Mě nevíme. Přijměte své konce. To mi tam chodí hodně. Přijměte své konce. Přijměte svou konečnost. Pokud to uděláte, tak ve vás sklíčí určitá síla. Nechci říct odvaha, ale síla, klidná síla, která vám pomůže začít tvořit možná nejisté, možná trochu rozklepané počátky ve vašem životě. Chci říct, že vás mám rád. A cítím, že to s vámi chci ještě na tomto YouTube kanále povít. Nevím, jestli mi z hůry dají k tomu veškeré podmínky. Budu si moc přát, aby moji cestě požehnali, abych tady s váma dál mohl
být, abych vám dál mohl ozařovat kousíček té vaší cesty. Abych vám mohl odhalit určité nejasnosti, možná vám je vyjasnit. A přál bych si, aby moje pravda pro vás byla vstřícnou energií, nikoliv ohrožující. Aby v ní mohl pobýt každý. Záměr by tu byl. A teď už je to na vyšší sila, zda požehnání té mé na cestě jako kartáře. A budu v to věřit. Budu v to věřit. Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A uvidím, co mi teď přijde dál. Skopci. Nač čekat chvíli, když můžu udělat všechno, co chci teď hned. Tak to si chtěla slyšet. Kdybych ti ale pověděl, všechno počká, není kam spěchat. Kdo ví, jestli by se s tom cítil dobře. První slovo, co uslyšíš, na zelené trávě, není čas, není čas, není čas. Představ si, že dostaneš právě takhle jenom půl poselství, protože není čas. A přesto druhé lidi vystavuješ téhle energii každý den, každou chvíli. Něco povídáš, něco vezme tvoji pozornost, už to nedořekneš, už se k tomu nevrátíš, už to nedovysvětlíš a druhého necháš s polovinou toho poselství. S polovinou toho příběhu. Ten druhý tam stojí a neví, co si o tom myslet. Jednou to možná přejde, po druhý si bude připadat hloupě,
po třetí si bude myslet, že si z něj děláš srandu. Po čtvrté bude přemýšlet, jak ti to vrátí. A po páté už se tebou nebude zabývat. Pět příležitostí k tomu, abys udržel své vztahy. Víc jich nemáš. Pět zvednutých telefonů v průběhu hovoru a šlus máš po přátelství. Pět telefonů zvednutých s klientem šlus máš po obchodu. A pak si říkáš, a co se děje? A já nevím. A proč něco nefunguje? A co s tím mám dělat? Začni tím, že odložíš telefon. Nepotřebuješ ho. Není v něm nic, co by obohatilo tvůj život. Ani já, jestli v něm právě promluvám směrem k tobě, neobohatím tvůj život. Kradu tvůj drahocenný čas. Až nebudu tvůj pán, ale budu tvůj sluha, tak je to v pořádku. Ale máš to trošku naopak. Nejhorší je ten fakt, že si to přetahuješ do normálního života. Že ti přijde úplně normální, když utečeš z rozhovoru. Když řekneš, počkej, nejdřív tohle to dodělám. Nejenom, že telefon je tvůj pán, ale on je i tvůj otrokář. Stál jsi se jeho dronem. Převychoval tě, přeprogramoval tě. A už zařizuješ život podle něj, ne podle sebe. Na co ještě čekáš? Že jsi mě ještě nevypnul. No jo, ono to totiž všechno zní jak nějakýho hloupýho filmu. Jo. Jo. Nepoznáš, v čem je hloubka a v čem není. Díky tomu, že jsi dron, jak z toho ven? Přiznej si tu prohru. Přiznej si, že jsi prohrál.
jestli součást toho schonu. Jen se snažíš ukázat na někoho jiného hodně v dálce. Co by měl, jak by měl. Ty pralesy zase hořej. Ale barák by ti chytnul. Ani by si u toho okem nevrknul. Seděl by si na záchodě. S mobilem u oka. Už jen, aby tu někdo zakvokal. Zdá se, že jsi lehce zhypnotizovatelný. Lehce zmanipulovatelný. Lehce uvěříš tomu, co se ti říká. A tohle poselství ti nachytalo na švestkách. Pronesl Metatron. Namaste.